Dobrý den, dnes v úterý 3. srpna 2021 stojím zde před Chrastavskou českou poštou. Zde probíhal pilotní program, a sice otevření ve středu až do 20 hodin, na úkor ovšem toho, že bylo zavřeno dopoledne. Kdyby se tento pilotní program osvědčil, zavedl by se na všech poštách v malých městech, jako je Chrastava, po celé České republice. Výsledky ovšem jsou jiné. Ukázalo se, že v tém očerním čase od těch 18 do 20 hodin ve středu je návštěvnost klientů až o řád nižší, než ta, která bývá v těch hodinách 10 až 12, které byly zavřeny. To znamená, že pilotní program na konci srpna končí a od 1. září se již vrátí v celém týdnu standardní otevírací doba, která ovšem je všude na poštách malých od loňského roku 7-hodinová, nikoli 9-hodinová, jako kdysi, a otevřeno tedy bude v úředních dnech pondělí ve středu dopoledne od 10 do 12 a poté od 13 do 18 hodin, zatímco v úterý, ve čtvrtek a v pátek rán dopoledne od 8 do 12 a odpoledne od 13 pouze do 16 hodin. Dopadl pilotní projekt, jak dopadl. Já jsem rád, že jsme to v Chrastavě aspoň vyzkoušeli. Ukázalo se, že zvyk je železná košile zřejmě a že lidem vyhovuje více ta dopolední doba než ta večerní. Děkuji všem za pozornost.